čerstva? Napadlo ti někdy, proč se rybí maso tak rychle kazí? Je čerstva. Odpověď se skrývá v charakteru prostředí, které ryby obývají, tedy ve vodě. Ryby se řadí mezi chladnokrevné živočichy. Zvyklé žít ve vodě, již teplota se pohybuje sotva několik stupňů nad nulou. Vnitřní enzymy a mikroorganismy v těle teplokrevných živočichů, například nebo taky, pracují při běžné tělesné teplotě nad 30 stupňů. Takže při pobytu v lednici se jejich činnost prakticky zastaví. Na druhou stranu, ryby potřebují fungovat a trávit potravu při teplotách blízko nuly. Takže při pobytu v klasické lednici enzymy a mikroorganismy rybího masa vesele pokračují v rozkládání bílkovin a tuků na zapáchající chemikálie, například na různé druhy amínů. Odlišnost svalové tkáně hraje také svou roli. Po smrti teplokrevného zvířete se ve svalech uskladněný glykogen ještě chvíli anaerobně přetváří v kyselinu mléčnou, která snižuje pH prostředí a tím sval částečně konzervuje. Zásoby glykogenu v rybím mase jsou ale výrazně menší. Tím je maso křehčí a obsahuje více vody, což usnadňuje mikroorganismům snadné působení. To je také důvod, proč se rybí maso často konzervuje sušení. Molekuly více nenasycených tuků, díky kterým považujeme rybí maso za zdravé, obsahují velmi reaktivní dvojné vazby. Ty jsou velice náchylné oxidaci s kyslíkem a následnému žnuknutí. Rozdíl je také v prostředí, z jakého ryba pochází. Kapr, žijící v teplých rybnících, vydrží za kontrolovaných podmínek na ledu až 20 dní. Pstruh už ale jenom 15. Losos kolem 8 a olejnatá makrela ze studeného oceánu pouhých 5. Platí tedy pravidlo, že teplotu uchováváného rybího masa je dobré držet co nejnižší. Rozdíl pouhých 4 stupňů mezi obyčejnou lednicí a ledovou tříští se sice může zdát jako zanedbatelný, ale u takového kapra může prodloužit trvanlivost až o 10 dní. Že rybáři a rybářky, ledujte, ledujte a ledujte. Pro další tipy ze světa chemie, přírodních věd a rybářství sledujte náš profil VŠHT Praha.